Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se směju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli, na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jako pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný, ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Štíři, já vás vítám u vašeho siderického kompasu. Já se tady míchám kartičky, ladím se na planety, na vás, na váš záměr. Mám tady své duchovní pomocníky, pijavičky, které nám to pomůžou taky očistit trošku. No a mrkneme do karet, jak to tam máte. No, můžete se mnou na to naladit. Je tady docela podle mě zřetelné nějaké souznění, partnerské souznění. A máme tady vedle toho spravedlnost. Spravedlnost, která mě tady vede k tomu vytáhnout kartu Gražanského mystéria. Karta smilstva. A máme tady dvě děti vedle sebe. A vedle toho mírnost. A i na ně vytáhnu kartu. Máme tady zábranu. Zábrana, něco, co nám brání vystoupit z omezeného prostoru, z omezených možností, které nám jsou dány k dispozici, ale zároveň dokážu v tom být tak nějak v tom míru. Zajímavé je, že ty děti jsou jako oddělené od těch rodičů, jako kdyby to byl život vedle. Jo? Něco žiju spolu s dětmi a něco žiju jenom se svým partnerem. A mezi tím je určitá rozmrzelost a zároveň možnost cítit radost, když začnu nahlížet na ten život s větší vděčností, láskou. Ale to vy víte, to není nic nového. Já se podívám na to, co vy tady budete řešit s partnerem z hlediska té karmy. Dívám se do skript. Odvahou lze překročit hranice, ale znepřátelit celou rodinu. Tam je jako kdybyste spolu s partnerem zvažovali, jestli něco udělat, co tu rodinu znepřátelí, ale uskutečníte něco, co chcete. A zároveň vás ta karta smilstva zve do prostoru posvátné sexuality. Možná proto jsou tady ty děti dány jako tak jako stranou, aby vy sami jste mohli se svým partnerem naplnit tu posvátnou sexualitu, kdy ta posvátná sexualita tady není teď myšleno jako že chrámová sexualita, ale je to o tom vytvořit prostor pro sebe a pro partnera, kde můžeme vlastně to, co vnímáme obvykle jako opovržlivý, nečistý, jako si to užít s tím partnerem. Vím, že vlastně s těma dětma nějak jako nemůžu, pořád jsou někde v dohledu. Takže je tady hledání cesty, jak se svým partnerem vstoupit do toho prostoru, kde můžeme uskutečnit svoje tajná přání. Že se mrknu na tu zábranu.
To je zajímavé, že zvláštnost té zábrany, jak je to zmíněno ve skriptech, je, že ovlivňuje naši sexualitu. To znamená, naše sexualita se mění v přítomnosti našich dětí. Takže tadyhle možná bude i to třeba o tom najít si čas ve smyslu odjet si můžem někam na víkend. Jo? A o děti se někdo postará v tu dobu, kdy my pojedeme na Líbánky, kde vlastně odhodíme ty zábrany a kde vlastně můžeme dělat všechno, co se nám líbí. A zároveň je to asi trošku zajímavé v tom, z toho pohledu, že tady mi ještě u těch dětí chodilo na začátku, že tyto dvě děti jsou vlastně tyto dva dospělí. Že jak to říct jinak, že vlastně tyhle ty děti představují, že my jsme se už někde spolu potkali, než jsme se narodili. Možná někdy v minulém životě. Možná jsme v minulém životě byli sourozenci dokonce, což nám zabraňuje teď prožít tu sexualitu nějak jinak. Samozřejmě je otázka, jak ten výklad sedí k těm, kteří jsou sami. A tam mi chodí, že tady může dojít k setkání právě s někým, koho jsem znala ze svého dětství. A bude tam stejný úkol, překonat tu zábranu toho studu. Zajímavé také je, že tohleto jako kdyby se netýkalo záměru. Pokud tady hovoříme o tom setkání, ale pokud jste se Zdaní, pak vaším záměrem pro ten rok bude vlastně vytvářet ten prostor pro mě a pro partnera. A pokud má dojít k setkání těch dvou osamělých duší, tak tam může to jít jako obráceně, než přes poznávání. Že to může jít přes tu sexualitu. Že nejdřív dojde k sexu a teprve potom se začnou vytvářet nějaké zábrany, aby se mohl rodit ten vztah. Zábrany, které jsou vázány na sebelásku. Jo, teprve až potom, co proběhne takové to první setkání těch energií, tak teprve potom se začne tvořit no ale teď to chci jinak. Takže vlastně vy tady obecně se dá říct tady, že štíři přebudovávají základy nějak své sexuality v tom roce. Tak, máme tady kartu světelného mostu. A princip nahoře ochrana, princip dole rozpadání, syntézou nám přichází celistvost, která tvoří světelný most. To mi trošičku teď připomíná právě to propojení s tím minulým, životem. Že vlastně se tady setkávám s někým, kdo mi je už vlastně důvěrně známý. A ještě předtím se něco musí rozpadnout. Přičemž v kartách se ale o tom nehovoří, jo? O tom, že by se něco mělo rozpadnout. Možná, že se rozpadnou nějaké omezující struktury. No, že ta mírnost tady je vlastně vyzobrazena v podobě karmických hodin. Že možná přijde, a máme tady dvě čtrnáctky mimochodem, to je zajímavé, 14 dní, 14 týdnů, 14 měsíců, a přijde moment, kdy popraskají nějaké struktury a vy se můžete setkat. Vy tohle můžete uskutečnit. Ještě mi chodí říct, co když jsem znal toho člověka ve věku 14 let, ten, který sem přichází. Pak tady to je také, ještě mi chodí upozornění pro ty, kteří chovají lásku k dětem, že tady ta zábrana má nějaký smysl. Jo, že je tu něco zapovězeného.
že mi tady i chodí, že tady je nějaká zapovězená láska, že tady může být někdo na druhé straně, divák, který má rád děti, že tam má něco i sexuálně, drží si to jako pod pokličkou a tady je vlastně zábrana. Já čekám, než ten můj milovaný objekt, se mi chce říct, dospěje. A kdy vlastně začne ke mně chovat lásku nějakým způsobem přirozeně. Že i tady je cítit nějaký karmický jako úkol. Jo, překonat to. Ve smyslu té trpělivosti. Nevím, proč táhne moji pozornost hodně tento pohár, který je nad hlavou veselého pana Rohlíčka. Mám si užívat nějaké okamžiky štěstí. Mám si užít okamžik štěstí. To, co... vnímáme jako takovou tu vteřinu, která už nikdy nebude hezčí, nebude nikdy... veselější, šťastnější, uchovat si to v paměti. Co bys dělal, kdyby tě z ničeho nic zatkli? Tahle karta mě vede k tomu poslednímu poselství, o kterém jsem hovořil, takže pozor pro ty, kteří chovají lásku k dětem, jako aby nepřekračovali ty hranice, jo, aby se s tím pracovali. Druhá... sny ti berou sílu, ve smyslu není dobré si tam uchovávat sen, je dobré prožít si ten moment štěstí, o kterém jsem hovořil, ale už na něm dál nestavět. A třetí, co ti druzí mohou dát? A mohou ti vůbec něco dát? Pokud máš dojem, že ti druzí něco mohou dát, tak je dobré, pokud, když to víš, tak když se o tu potřebu podělíš, když řekneš, co tě udělá šťastným, nebo co by tě potěšilo. Nečekej, až to ten druhý objeví. Tak takhle. No a já se budu těšit někdy příště. Pa, pa.